Zámecké barokní divadlo ve Valticích ožilo dílem skladatele a kontrabasisty Johannese Matiase Spergera. Spolu s jeho tvorbou si návštěvníci 7. koncertu Lednicko-Valtického hudebního festivalu mohli vychutnat Mozartovi, Vivaldiho a Haydnovi skladby. Skladby zazněly v podání komorního orchestru Barocco Sempre Giovane, který je složený ze špičkových mladých profesionálních hudebníků. Večerem pak provázel Ondřej Kepka. Já jsem tady po třetí z těch 4 ročníků a vždycky je to pro mě zážitek, i když ta moje role není nějak výrazná, tak to dělám moc rád, protože ten festival je pořádaný obrovsky poctivě a na vysoké úrovni a to já mám rád a obdivu každého, kdo se do takové věci pustí. Solistou 7. koncertu byl violončelista ruského původu Emil Rovner. Cooperation with this orchestra, with the Barocco Sempre Giovane, it has already quite a long tradition. Spolupráce s orchestrem Barocco Sempre Giovane má už dlouhou tradici. Možná ne až tak dlouhou, jako spíše intenzivní. Během 3 let jsme spolu odehráli mnoho koncertů a vždy to byla velmi zajímavá a inspirující spolupráce, jak po hudební, tak po přátelské stránce. Jste ve Valticích poprvé a jak se vám líbí toto barokní divadlo? Ano, jsem tu poprvé. Bohužel jsem zatím neměl časy to tu projít, protože jsme přijeli včera pozdě večer a dnes jsme zkoušeli, takže jsem si jen prohlédl zámek. Také jsem si četl informace o historii, která je fascinující. Doufám, že budu mít ještě v budoucnu příležitost znovu přijet a poznat to tu. I hope I have a chance one another time to come back here and to have a little bit more time for sightseeing. Musí být velmi náročné hrát a zároveň zpívat. Kde jste se to naučil? Ano, je to celkem multitasking. Zpívat jsem se naučil ve Švýcarsku v Basileji. Nejdříve jsem dokončil studium hraní na violončelo, až pak jsem začal zpívat. A pak jsem to začal kombinovat. Neexistuje sice tolik vhodného repertoáru, ale něco ano. Samozřejmě, někdy pouze zpívám, ale kombinace zpěvu a hraní je speciální a velmi rád to dělám. A obzvláště s takovým orchestrem jako dnes. Tím, že se jedná o komorní orchestr, který je také flexibilní, jsem si to opravdu užil. Something that I really like to do, that's very special, and also with such orchestras as Barocco Sempre Giovane, which are very flexible also in the small group, it's very nice to do such things. Yeah. Dnes tu kromě dalších známých autorů zazněla hudba skladatele Spergera. Setkal jste se s ním poprvé? Ano, hrál jsem jeho skladby poprvé. Znal jsem ho už předtím, protože napsal spoustu hudby pro kontrabas. Dokonce jsem před lety coby učitel o jeho díle učil, ale nikdy předtím jsem jeho hudbu sám nehrál.